Ahojda, já jsem Mirka, vítám vás u 36. dílu z mého Let's Play ze hry The Sims 4 a pokračujeme rovnou tam, kde jsme minule skončili, tak jak už to znáte. Jenom... slečno? Nina, OK, jmenuje se Nina. To jste mi vyčítali, že ani nevím, jak se jmenuje. A pak jste mi říkali, že bude za chvíli důchodce ta slečna. Nedá se nic dělat, no. Potom jste mi ještě psali do komentářů, já vám to moc krát děkuji, díky vám za ty lajky, co tam byly pod minulým videem. Bylo jich tam přes 5 500, vidím to tady vpravo na monitoru. A psali jste mi tam do komentářů, že Štěpán měl přece chodit s Marciou. Ale to se nebojte, Štěpán bude chodit s touhle slečnou, no a na Mar... Ježiš, to byl zadek. To byl zadek? Naleze ti zadek, máš štěstí. A s Marciou bude chodit třeba Rudolf. Tak je to tam někdo psal, takže není přece problém. No, každopádně. Dejte si, pojďme trošku hrát. Blíží se nám oslavy narozenin. Dneska prostě bude oslavat... hele. Já nejsem vyrazit společně, pošlu ho samotnýho. Hele, dneska bych sám, Jirko, dneska bych sám do práce. Jak ty to máš s Marciou? Vůbec nijak. A Štěpán to má jak? Sakra, on měl s tou Marciou. Ten to má ještě líp než s tou Ninou, s tou Marciou. Ajajaj. No nic. Tak to musíme vyměnit nějak. Hele, co ty jako... co tady jako děláš? Děj, už jde Rudolf. Rudolfe, pojď. Já jsem se normálně, fakt jsem se těšil dneska na čtvrtek, až bude čtvrtek a až budu moc natáčet si míky zase. Tak pojď, pojď tady Rudolfe, seznam se s ní. Přátelsky, pochlubit se oděvem. Aha, Nina je nezaměstnaná. Ajajajaj, tak to je teda partie. To je mi teda partie. Romantická, jo, to víme už. To už víme. Pojď. Nazdar. Benchwee Tinkwell. In a bridge. Inchuk. Ah! Inchuk Yabahorn. Tak. Pojď, Rudolfe. Yaba, Barnoy. Tak. Mluvit o vaření. Probírat herní strategie. Poslouchej. Když chceš zahrát headshot, musíš mířit na hlavu. Je to jasný? Zeptat se na milování? Počkej. Zeptat se na milování, to mě zajímá. Ahoj, jak to máš s milováním? Už jsi to někdy dělala? Co? Už jsi někdy milovala? No, s tvým bráchou, víš. V téhle posteli, co je tady? To je stejně, to je. Upřímný kompliment. Přátelsky. Probírat světový mír. OK, to se určitě bude hodit. Probírat zájmy. Nepočuráš se? Ne, s tím se v pohodě, dobrý. Ježiš, já myslím, že mu dává facku teďka. Další možnosti přátelsky. Důležitý rozhovor. Další možnosti přátelsky. Pochlubit se. Vznětlivá. Rozradostný den. Další možnosti. Veselé. Vtip na rozveselení. Tak pojď. Veselé. Vyprávě imitovat někoho. Ty už musíš jít? OK, tak čau, měj se. Čau.
No vidíš, já jsem s ní kámoš. Tak, vyčurat. Kde je Summer? No jo. Hej, Summer? No, tak to nahradíme takhle. Summer, pak to je vytři, jo? Kde jsou kluci? Spí? Kluci ještě spí. A co je dneska? Dneska je sobota. Aha, aha. Rudolf se stává mladým dospělým. Super, takže on vyrostl. Takže Rudolf vyrostl. Už vyrostl teďka. Aha, proto on tam neměl předtím ty. Jasně. Ukažete. Bez oslavy narozenin. Ach jo. No nic, dá si dělat. Odnést. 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 Jo, jsi vzal z kousek dortu? Super, tak jo. Tady můžeš slavit sám. Tady můžeš Rudolfe sám slavit. Tak, kde je ta Summer? Tak, Summer už se převlíkla. Super, dala si ji sprchu, ne? No jo, tak. Hele, divi. Štěpán. Dobré ráno, Štěpáne. Ten účes máš ale hroznej, to nechápu, jak si ji mohl zbalit. Dobrý, čuráš v sedě. Hele, on čurá v sedě, takže se tak dotýká hlava sama té poličky nahoře. Ježiši Kriste, tak pojď. Pak se tady osprchuj. Tak, a dej si tady dort. Něco si přát. Tak. No a kde je? Matěj je tady. A Vlasta. A už jde. A pojď Vlastíku, pojď. Jídlo už je na stole, tady máme dorty. Co to máš na sobě, kámo? Co to máš na sobě, kámo? Hej, ty jsi dobře stylovej, ty vlasy ještě. Ty kráso. Matěj, ty jsi fakt stylovej. Jak tady stojí. Hele Matěj, pojď. Pojď tady hrát, když máš teda energie. Dělat klik, jo. Počkej, tak pojď. Počkej, ukáž, jak budeš dělat kliky, malej kluk. Počkej, pojď. Matěj, pojď. Pojď, ukáž se, pojď. Ha, ty kráso. Tak takovýhle kliky, takhle rychle kliky nedělám ani já. Štěpán je o něco starší. Cože? Dospělý. Cože? Já jsem dal asi tohle, že? Počkej, až dám tady něco si přát. Co se stane? Ježiši Kriste, já jsem je nechal zestárnout. Já jsem oba dva nechal teďka zestárnout hodně. Tak to nevadí. Každopádně, když ti Štěpán přebral, respektive když Štěpán má tam tu slečnu, tak ty pozvi, Ježíši Kriste, Marciu, dobře, ok, tak nějak. Štěpáne, musíme to udělat tak, že... Co? Ne, Felixe, ne, kde je tam Marcia? Dobře, uděláme to takhle. Prostě pozvi Marciu. Neříkej mi, že tady není... Kde je Marcia? Proč tady není? Tedy ji potřebuju. Kuzip! To je co tady všichni dospělí. No nic, najdete si práci, ale... K
Koupit obchod? Koupit obchod? Co je koupit obchod? Co je koupit obchod? To je nějaká novinka, to neznám. Co to je? Rozkvetlá promenáda, jo. Cože? OK. Plánuje se teď nový obchod. Co to znamená tohle? To je asi ten datadisk. Tak to je super, tak to se podíváme zase na nějakou novinku. Tak pojď. Wow. Částka k převodu. Tak. Jo, takhle. Převedeme. Tak, 100 000. Tak, a teď mi řekni. Takže Štěpán má tady obchod, chápu to správně. OK. Dobrý den. Dobrý den, mám tady obchod. Ty, co kouje Štěpán dělat tady? Ty, hustě, to má tady svůj obchod. Nastavit ceny obchodu. Do prodej, minus 5%. Tak do prodej, pojď nastavíme do prodej. Otevíráme, musíme dát takhle. Ne, otevíráme, musíme dát slevu. Musíme dát slevu minus 15%, pojď. Hele, otevíráme, musíme sem nahnat nějaký zákazníky. Jo, ukaž, jak to vypadá. Jo, takhle, tady je takhle jako vitrína. A my tam prodáváme sedačky, jo, nebo co prodáváme? Ale lidi tady nejsou, co? Jasně, jasně, v pohodě. V pohodě, pojď za cvič. No. Obdivovat nový majetek, jo, ukáž. Co to je? Ano. Ano. Tato věc je velice drahá. To je dobrý. Co já tady můžu dělat? Tančit na hudbu z hi-fi věže, jo? Tak kde je hi-fi věž? Já tady nemám hi-fi věž, ne? Nikde. Kámo, tady není hi-fi věž. Někoho obejmout, ok. Co děláš? Hrát hry. Jasně, on hraje hry na telefonu. On je v práci a hraje hry na telefonu. Počkej, tak měli bychom nějak přivítat nějaký zákazníky, ne? Otevřít obchod. Hele, aha, my ho máme zavřený asi. Otevřeno. OK. Zpráva zaměstnanců, jo. Je to je to mé tohle, tady jsou mé tyhle věci. Hezky, dívej, dívej, dívej. Najmout, já můžu zaměstnat někoho. Počkej, tenhle má dobrý prodej, údržba obchodu a pracovní morálka. OK. Tyjo, tady ta stará paní, ta je zkušená, tak to tam dáme. No jo. Tak. A ona přijde teda, chápu to správně. Hele, prodejní výlohy. Hustě. Ohromující cedule. Tak to je dobrý, tady jsou normálně takovýhle věci, to jsem ani nevěděl.
To je ta tramvaj, ne? Jede od nikuď nikam. Od nikuď nikam. Jo, v pohodě si sedni. V pohodě. No, jestli jsi... No, zdřímni si, jsi v práci, tak je to v pohodě. Si můžeš klidu zdřímnout. Hele, už nejde. Vstávej, vstávej. Dobrý den. Dobrý den, potřebujete s něčím poradit? Pojď ji pozdravit, ježiš, už jde. Pojď. Štěpáne, pojď. To je zaměstnanky, ne? Ne. Dobrý den. Tak. Dobrý den, máte tady prosím vás čistící prostředky na zuby? On se se mnou rozvedl. Tak jsem mu ujela. Jo, jo, to musela být sranda. Super, tak ten je doma. Tak, zeptat se na finanční možnosti. Prostě nemluv ty. Ty nemluv. Jste sem šli pokecat, nebo co? Tak. Tak co, jak se máte? Co jsem chodíš nějaký smutný? Hele, ona to zkouší, ne? Dobrý den. No, vyzkoušej tady ten obleček uplej, no jo. Nech toho, pozdrav. Nech si povídej a tady pozdrav zákazníka. Pozdrav jí. Dobrý den. Zkusit rozveselit, pojď. Můžu vám poradit s výběrem? Nebojte, vám bude slušet všechno, slečno. Nemusíte se ničeho bát. Ježiši, to je super. Rozradostný den. Tak, super. Tak. Tak, pojď pozdravit. Cože potřebuje tady? OK. To je super. Takže tady prodávám teďka. OK. Když tak, jestli někdo víte, jak tohle funguje, tak mi to můžete napsat do komentáře. Hele, ona se zase převlíkla. To ti moc nesluší tohle. Kam šel? Šel se lehnout, ne? Že on si šel lehnout? Kámo, takhle nic neprodáš. Hele, my jsme šli povídat, nebo co? Pojď se ptejte na finanční možnosti. Budete si něco kupovat? Zkus si uklidnit. Skvělá volba, výborná cena, koupím to hned, jakmile si někdo udělá čas namarkovat mi zboží. Jak to udělám? Namarkovat zboží zákazníkovi, OK. Tak pojď. Dobrý den, můžu vám to, přes iPad. Dobrý den, můžu vám to namarkovat. Tak jo, to bude, kolik to, za kolik koupila,
Za 15! Ne, za 200. Aspoň, že tak. Tak, namarkovat zboží tady. Pojď, Štěpáne. Dobrý den. Tak, co to bude? Tak jo, naschle. Namarkovat zboží. Tak. Tohle jste si bral nějak rychle. Pojď. Běž to namarkovat. Tak nic, no. Tak on to nestihl, to je pitomet. Tak, hele, potřebujeme to zavřít. Hele, dobrý, na to, že jsme měli první den, zavíráme, jo? Zavřeno. Mějte se, čau. Čau. Tak, teď se mám mapu a jedeme domů. Zavřeno a jedeme domů. Domů. Ne, já chci domů. Nechci být tady. Tak jí domů, jo, tady, jí domů. Tak, pojďme. Naschle. Naschli. Tak, a jdeme. Ty jdeš pěšky? Ne, ty jdeš po vodě, OK. Budeš plavat, jo, domů. Ty domů plaveš. Good, normální člověk. Normální člověk domů jde autem nebo tramvají, on domů bude prostě plavat. Jasně, vůbec to nevadí. To je fakt tohle. No nic, jsme doma. Jinak máme obchod, rodino, kdybyste to nevěděli. Tak já stejně lehnu. Nepočkej, půjdu spát nahoru. Do své postele, tak spát. Co vy tady, jak tady žijete? Pojďte si taky už lehnout spát. Pojď četníku, pojď se taky lehnout. Ten je úplně unavený. Spát, chudák byl v obchodě, jak je úplně unavený. A tady jsou všichni plné energie o půlnoci, to je nějaký zajímavý, ne? Já teďka nevím, jak kluci spí, jestli spí tady, nebo tady. No to je jedno. Tak, pojďte si lehnout, pojďte spát, ať jste v neděli fit. Tak. Tak. Tak a všichni spí. OK, a já bych tady ukončil. Doufám, že se vám tenhle ten díl líbil. Pokud jo, tak nezapomeňte dát like. Můžete mi napsat do komentářů, co mám dělat v příštím díle. Jak se má třeba obchodovat, nebo co v tom obchodě všechno dělat správně, abych to věděl. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky a ahojda! Kup si ten super heavy armor. Já mám super light armor, protože jsem malej lebe. Jo, okay. Super light. Super lehký. Jo. Okay. Je to takový divný, jo. Tak je uší. Kdyby to mělo být spíš light super armor. Tak něco. Ok, jdeme na to. Bambinos. A ne, že se budete koupat v bazénu, jo, sraby.